Asi jsem právě odmítla spolupráci s Lamborghini. Ahoj, jsem Lucie, kaligrafka a máma. Z Lamborghini se nám ozvali kvůli gravírování na jedné jejich akci. A já jsem tentokrát udělala něco, co jsem dřív předtím neuměla. S největší pokorou jsem jim napsala, jaký máme podmínky. A toto, že máme minimální počet hodin, který na eventu musíme strávit, aby se nám to vlastně vůbec vyplatilo. A že pokud by to bylo méně, budu, ač velmi nerada, spolupráci muset odmítnout. Dřív bych si na něco takového rozhodně netroufla. Měla jsem totiž pocit, že na každou příležitost musíme říkat ano, protože když jednou řekneme ne, že nás zkrátka někdo jiný prostě nahradí. Ale já moc dobře vím, jakou hodnotu svým klientům přinášíme. Jsme profesionálové a podobných eventů máme za sebou desítky. Takže přesně víme, jak kaligrafii naplánovat na eventu tak, aby pro hosty byla jedinečný zážitek. A to ani nemluvím o tom, že při navázení spolupráce pro ně uděláme první poslední. Ale tady vlastně vůbec nejde o Lamborghini. Jde o to, že snad poprvé jsem si dovolila nastavit a komunikovat jasně naše hranice. Takže jestli podnikáte nebo něco tvoříte, chci vám říct jednu věc. Znát svoji hodnotu není arogance. Je to respekt k vlastní práci. A někdy právě ve chvíli, kdy se přestaneme bát komunikovat vlastní podmínky, nás ostatní začnou brát ještě víc vážně.